Tak znova zdravím, dobrý den, dneska si ukážeme návod na čtvrté háčkované vajíčko, tady už jsem si připravila výsledek hotovej, krásný, takovýhle s kytičkou uprostřed, právě velmi hezky, zase fantazii se meze nekladou, může být jakoukoliv barvou, já jsem si vybrala tentokrát takovouhle pěknou svítivě zelenou sněhurku, zase vhodný háček si připravíme na to. A jídlo mám postupovat podle návodu, který jsem tady sepsala. Tady vysvětlivky. Celý schéma. Tak a můžeme začít. Tak začneme háčkovat tím, že si uděláme kroužek z 10 řetízkových oček. Uděláme začátek. Tahnem. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Když máme řetízek z 10 oček, tak spojíme tím, že píchneme do prvního očka začátku. Dáme pevný očko, spojíme do kroužku. Tak máme kroužiček. Teď do další řady přejdeme tak, že uděláme 2 řetízkový očka. 1, 2. A teď budeme zháčkovávat dlouhý sloupky. První zháčkujeme teda 2. Takže. Neprotáhnu úplně. Chystám na druhý. Teďka protáhnu všema třema smyčkama na háčku. Tak. Uděláme oblouček z 5 řetízkových oček. 1, 2, 3, 4, 5. A teď budeme zaháčkovávat už 3 dlouhé sloupky. Se do toho kroužku píchneme. Tak a protáhneme všema 4 očkama na háčku. Tak máme druhý. A uděláme zase oblouček z 5 řetízkových oček. 3, 4, 5. A zase uděláme 3 zháčkované dlouhé sloupky. Tak a takhle to uděláme, aby jich tam bylo těch capliček, těch růžečků, aby jich tam bylo 10. Zase se sejdeme na konci řady a řekneme si dál. Tak když máme kolečko hotový, tak budeme pokračovat dál. Poslední oblouček z 5 řetízkových oček spojíme pevným okem do těch 2 zháčkovaných dlouhých sloupků. Píchneme, uděláme pevný očko. Tak, teďka uděláme ještě pevné oko tadyhle pod ten oblouček. Tak, přejdeme pod oblouček a do další řady přejdeme tak, že uděláme 2 řetízkový očka. A pod oblouček 4 dlouhé sloupky. Takže
Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Ty první dvě řetízkový očka nám jakoby nahradily dlouhý sloupek, takže vždycky do každého obloučku budeme dělat pět dlouhých sloupků a mezi ty obloučky vždycky uděláme dvě řetízkový očka, jako další takový malinký oblouček. A teď uděláme teda pět dlouhých sloupků do toho předešlého obloučku. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět. Tak a zase uděláme dvě řetízkový očka. A zase pět dlouhých sloupků pod oblouček. Jeden. Dva. Tři. Tak. A takhle zase budeme pokračovat celou řadu vždycky. Dvě řetízkový oka mezi oblouky, do oblouku vždycky pět dlouhých sloupků až do konce a na konci si zase řekneme, jak budeme postupovat dál. Tak, další řadu máme hotovou. Takže jsem udělala ještě ten poslední mini oblouček z dvou řetízkových oček a spojíme pevným okem, píchneme to tadyhle, jak jsme začali na začátku řady ty první dvě řetízkový očka, tak do toho druhého řetízkového oka píchneme a uděláme pevný očko. Spojíme řadu. Tak. Máme řadu spojenou. A do další řady zase přejdeme dvěma řetízkovýma očkama. Takže jedna, dvě řetízkový očka. A teďka do každého dlouhého sloupku uděláme dlouhý sloupek a mezi ty řady zase uděláme dvě řetízkový oka. De facto úplně stejnou řadu, jako jsme dělali teďko, akorát, že nepícháme pod oblouček, ale vždycky do každého dlouhého sloupku uděláme dlouhý sloupek. Předvedu. Takže vlastně budeme mít vždycky pět dlouhých sloupků a mezi pěti dlouhýma sloupkama uděláme dvě řetízkový očka. Tenhle ten návod je hodně jednoduchý, myslím, že ho zvládne úplně každý, kdo má trošku trpělivosti. Není to nic složitýho. Tak, takhle máme těch pět dlouhých sloupků. Ten první dlouhý sloupek nám nahrazují ty dvě řetízkový očka. Teď uděláme dvě řetízkový oka, takový mini oblouček a zase píhneme dlouhý sloupek tady do toho dlouhého sloupku. Tak a do každého dlouhého sloupku tam píchat vždycky jeden. No a takhle zase pojedeme celou řadu vždycky pět dlouhých sloupků, dvě řetízkový oka, pět dlouhých sloupků, dvě řetízkový oka, furt dokola. A se na konci si řekneme, jak dál.
Tak, máme zase řadu skoro hotovou. Vždyť jsem si udělala tady zase ty dvě řetízkový očka na ten mini oblouček. A zase píchnu háček do druhého řetízkového očka ze začátku řady, jak jsme si dělali pro ten přechod. A udělám pevný očko. Tak a jdeme do poslední řady. Poslední řada se bude dělat tak, začneme, že uděláme dvě řetízkový oka zase pro přechod do další řady. A teďka uděláme čtyři zháčkované dlouhé sloupky. Takže do každého dlouhého sloupku já píchnu vždycky jakoby na dlouhý sloupek. A zase ho nedokončím. Jenom jednou protáhnu a nechám na háčku očko. Zase nahodím do dalšího oka, do dalšího dlouhého sloupku. Píchnu zase jenom z poloviny a zase tam nechám to očko. A zase nahodím a zase píchnu. Tak a zase tam nechám očko a ještě naposledy. Jsem prostě takhle rozháčkovat, takže tam mám 1, 2, 3, 4, 5 oček na háčku. A teď naberu a protáhnu všema očkama na háčku. Tak udělám takovou špičku udělám. Tak, teď udělám 3 řetízkový očka a dlouhý sloupek tadyhle do toho mini obloučku, jak jsem to nazvala. Teď udělám špičku ze 3 řetízkových oček a zase do toho mini obloučku zase další dlouhý sloupek. Tak, teď udělám zase 3 řetízkový očka a teď budeme zase dělat do každého rozháčkujeme jakoby dlouhý sloupek, aby se pak zháčkovalo, udělala se zase ta špička z těch 5 zháčkovaných dlouhých sloupků. Takže mám nabráno, píchnu do dlouhého sloupku, naberu, protáhnu, naberu, protáhnu, protáhnu a nechám očko. Zase naberu, píchnu do dalšího, naberu, protáhnu, protáhnu, nechám tam. Nebudu to prostě dokončovat, ten dlouhý sloupek, vždycky ho nechám napůl nedokončený. Tak, takhle děláme do každého. Takže máme na háčku 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 oček. A teď to naberu a protáhnu všema těma očkama. Udělám takovou špičku zase. No, takhle udělám celou řadu. Takhle už jsem si připravila tu jednu polovinu. Na konci té řady potom, takhle potom bude ta půlka vypadat. Na konci té řady potom spojím zase, jak jsme začali v té první řadě, ty 4 zháčkované dlouhé sloupky, tak do toho píchnu, dělám pevný očko. A tím, že už mám jednu půlku hotovou, tak ukážu, jak se spojují ty dvě poloviny. Takže já si zase kousíček po vody jdu zpátky. Spojovat to budeme vždycky tadyhle, jak je ten oblouček, tak nebudu dělat 3, ale udělám jenom 1. Pevným očkem spojím do další půlky a zase jedno řetízkový oko a zase dlouhý sloupek. Takže jakoby v té polovině to řetízkový oko nahradím pevným očkem, který spojím vlastně s tou druhou půlkou. Tak já si trošku uháčkuju takhle, zase zpátky upářu si. Takže máme dlouhý sloupek a jedno řetízkový očko. Teď vezmu tu druhou polovinu a píchnu tadyhle pod ten oblouček, dělám pevný očko a jedno řetízkový oko. Tím pádem jakoby jsme nahradili to jedno řetízkový oko pevným okem. Máme tam jakoby 3, naberu na dlouhý sloupek a píchnu. No, takhle budeme spojovat ty dvě poloviny a uděláme takový zase 3 řetízkový oka, takový návlek prostě zase na to vajíčko. Teď uděláme těch 5 zháčkovaných dlouhých sloupků.
to spojuješ. Ano, Eliško, teď to spojuji. Já si tady vlastně... Eliška je zvědavá, by to chtěla vidět. Tak, se spojíme. Tak, uděláme špičku. A zase tři řetízkový oka. Dlouhej sloupek do mezery. A teď pozor, uděláme jenom jedno řetízkový očko. Najdu si tu dírku tadyhle. Tady mezery tam uděláme pevný oko, aby jsme spojili ty dvě poloviny. Zase jedno řetízkový oko a do téhle tý mojí půlky dlouhej sloupek. No, takhle budeme pokračovat pořád dál, budeme takhle postupně spojovat ty dvě poloviny a tak ve tři čtvrtě tam dáme vajíčko a spojíme dohromady. Tak, jsme tak ve tři čtvrtě, vajíčko už jsem si tam dala, teď přijde ta nejtěžší část, nejnebezpečnější, protože samozřejmě, když budeme na vajíčko tlačit, tak by nám mohlo popraskat, takže musíme hodně, hodně opatrně, ne moc silou. Určitě na tenhle ten návlek, čím menší vajíčko, tím lepší, protože ten návlek je udělaný na malinký vajíčka, takže opravdu vybrat si nějaký malý, může být samozřejmě bílý, hnědý, zelený, jakýkoliv vajíčko, ale menší, určitě menší, ne nějaký veliký, protože do velkého vajíčka zase těžko by se to dávalo. Takže normálně pokračujeme jako doposud s tím, že akorát spojujeme ty dvě poloviny dohromady. Tak už máme vajíčko skoro hotový. Teď udělám jenom poslední kousíček. A bude hotovo. Je to opravdu spoustu trpělivosti a hlavně opatrně, aby jsme to vajíčko na poslední chvíli nerozbili. To bychom určitě nechtěli. Vždycky dostat se tam je trošku umění k tomu konci. Třeba nějak se tam probojovat. Poslední tři řetízkový očka uděláme a spojíme pevným očkem tadyhle do toho, do těch čtyř zaháčkovaných dlouhých sloupků. Protáhneme ještě jednou, ustříhneme, protáhneme úplně, uděláme uzlíček, aby se nám to nepáralo, pak zapošijeme a máme vajíčko hotové. Krásný, budou nádherný Velikonoce. Takže přeju hodně štěstí při tvoření dalšího vajíčka a zase příště na viděnou.